Samozřejmě nechám jedno tam. Kamu nechci třeba udělat reboot jako ty, ze sol? Chápu, že se na to stěžou lidi třeba tak jenom dva roky, no. Já to hledím, mrdám kama. A dal zvala. Kamo, já nevím, koho jsem nahitoval, když všichni hrajete tady ten skin pro zasraný kokoty. Okej, okay, ten ty máš zřejmě se na 100. Ano, kámo. No, víš, že máme oba stejně hápek. Víče, oba se dáme zastavit, prostě mě musí do toho boxu. Co dělá tamhle ta týpka jako? Mě refresh. To co je, kámo? Boris mě běží do boxu a pak někde kempí. What? Halo? Ok, nevím je bak. To je trolu. A! Čau, čeme. Piči. Ty vole, season 3 si přepadáme, kdyby hrál. Ne! Kurva. Čeho se toho nebojíš? Ty vole, v klidu, kámo. Zas týpek se sotva hýbe a teď se z něho stal mitro, kámo. Já to nechápu, jak to dělají ty lidi. To prostě musel kopnout, ty vole. Tak já šajme, čus. Ty píšo, polská mu. Takže když teď budu jedna verva zas. No tak to je super, no ty toto. Tak to se s tím pedem, co jsem vzal rovnou penu do píče, jak tak vidím. Však jsem doslova jedna verva. Ok, díky. Kámo, kolik je to sem plané přejetí? Kámo, hitneš ho? Ty vole, děkuju! Kámo, jak těžký byl ten kill? Podle mě musel být extrémně těžký pro tebe. No, mě to musel dát 35 white, kámo. The fuck out, do piči, get clip, koko, to je ze strany. Čom zase nějaký týpek, tyhle co je na fetu. Ok, jsem čokl. Jedna nestřelo. Tam jako by byla čízeť, editla, prosím pěkně. Ten týpek je úplně na fetu a pak to vždycky úplně počoukujou v tom fightu, já nechápu co dělá, je. Tak ale pěkně bych týpek mohl být dead, no, kdyby mě nestřelala pumpa. Bohužel je. Spadni mi do boxu. Já si pednu ještě jednou. Já si pednu ještě jednou a budu je snipet. Tady je ten týpek. Vidí někoho v zóně, nebo kam se díval? No, proč má každý tuhle bazuku, ty vole? Okay, sekundu, vydrž. To se vyhýváš. To je dobrý, ne, ty píče, já mu dám dva hity. On se otočí a prostě se mi sklikne za 100, ty vole. Ježiš, come on, man. Co se skrinč.
prostě legit, on se otočí a dáme omylem za 100, kámo. Protože tam čoukuje edit a točí se tam jak šaša, ty vole. To co je prostě. Nazdar, bum, vampam. Vampam, vl, vl. Koko, kámo. Co vat? Ty vole, kámo, okej. Kámo, co dělají ty lidi, ty vole? To co je prostě? Já jsem chtěl pušnout tu lyžařku. Třeba boxe ze dřeva, ale prostě tady ten týpek má nějaký mitrogeny, no, v sobě. Kámo, nechápu, proč by šel jakoby nade mě se zaboxovat. Tam běží týpek v zóně, jestli tě to nesere, víš co? Haló? Kámo, jsou tam týpci v zóně? No way, děkuju, ty jsi si jich všiml? No tak to má, ale... Jdem pičus. Ten hrál tak, jak jsem očekával, že bude hrát. No. Kamo, jak dlouho si přemýšlel nad takhle chytrým playem? Kamo, jak dlouho si přemýšlel nad takhle chytrým playem? Protože já jsem reálně asi v téhle aréně lepší play neviděl. Co ty, kamo? Já nevím, kamo, jestli někdy hrál proti nějakým opicím, ty vole, nebo... To jsem chtěl původně udělat taky, kámo, ale z low groundu, že on prostě zháje na mě pedna. Tady všichni bejskují, kámo. Jsi jdu pro drop asi, nebo já nevím, co mám tady robit. Jsi jdu pro drop, ať mám pedy. Cink, cink, cink. Dobrý, mám z něho docela rozmach, no? No way, do prostřed, ok, to je ještě pro tohle. Si jdu pro tohle a pak vednu tady. Vezme mi někdo high, snad ne. Jášek, jáško. Bohužel já tady hraju FNCS, víš, teďka. Já hraju FNCS solo. Jak se to jmenovalo vždycky, to před FNCS warm up, jo, solo FNCS warm up momentálně hraju. Kam jakoby ono, že je 5 lidí, ale absolutně někdo jsou. O, vylejzorujte ho kurva! Co je prostě, on si tak přeletí celou zónu, vole. Ježiš. Tady mi to. Kam tam to bych mohl snipenout? Kam ale tak robte něco. Ježiš, my zase budeme hrát movingu tyto to tady. Protože oni se tady prostě všichni bojí střílet. Já vím, že držíš tu kolnu, tak jako to ježiš. No, je tam nějaký mitro, šel jako na boxu. Samozřejmě, že survey, jo, kdo jiný. Tam je zóna top. What? Tepe ho! Vašku, počkej, po týhle bomby to už bude fully over. I swear. Předám demon time. OK, tohle je ale už vtip docela, ne? Jakoby. Kámo, jak to nehituje?
kakana, tak to ne. Wuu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 
Klasicky zase jedna V5 movinga, vole. Hodně někdo tady po někom střílí, jsem já, bohužel. Nejde nic prostě, no. Legit, kamo, dělejte něco, prosím. Psal, vole, ty kurvo. Snipíš špatnýho týpka, šéfa. Dobré. Nemu fokus, ty kurvě. Ten jde dolů, vole. Come on, legit, už chcípněte, ale co to prostě je za arénu? Já nevím prostě, můžou ty tapes třeba někdy střílet po sobě? Jediný, kdo tady vždycky střílí, jsem já. Puls, to přestává bavit. Nemám ocel, hala. Kámo, to je extrém. Takže už mohl být dead, proč to prostě musí přes pojebaný viking, vole. Kde je? No, to je extrém, no. To je extrém. Okej, kámo, co je za arena, prostě. By ho tam mohl zast... No, nemám moc matra, kurva. Jomzy! Děkuju, ty koto. Extrém. Vidí.